Vítejte u prezentace mé semestrální práce na MGA. Jako artefakt jsem si vybrala balon ze stálé expozice v Národním technickém muzeu. První úkol se týkal úpravy bitmapových obrázků. Obrázky jsem ořízla a pokusila se je poskládat tak, abych nerozbila perspektivu. Každá fotka byla vyfocená v jiném prostředí a osvětlení, proto bylo potřeba také upravit barvy a přidat stíny. Dál bylo v rámci úkolu potřeba přidat efekty artefaktu na okolí. Já jsem přidala poletující listí do jednoho obrázku a oheň a očouzení hořáku do druhého obrázku. Další část byla tvorba vektorové grafiky v programu Inkscape. Na pozadí vidíte výsledek automatické vektorizace. Další je vektorizace obtahem, kterou jsem použila také k rozložení balónu na jednotlivé části, které jsou popsány. Vpravo je vektorizace překryvem, u které byly místo pera využity hlavně geometrické tvary. Třetí část semestrální práce je tvorba 3D modelu v Blenderu. Na samotný 3D model byly aplikovány materiály a textury. Některé mnou vytvořené, jiné dostupné z internetu. Následně byl model nasvícen pomocí 360 stupňového HDR pozadí, vygenerovaného pomocí Nodes. Výsledek byl vyrenderován pomocí Cycles. Snad se vám video líbilo a děkuji vám za vaši pozornost.